jednou dokopeme, tak R43 bude nutná jaksi z vnitřních státních zdrojů. Tam půjde o každou korunu. Jestli vyjde jižní varianta, jestli budu vymýšlet o nějaký miliardy výš, tak se bojím, že na to ty miliardy nikdo nebude chtít dát. Ale já pořád si myslím, že poslední dovětek, že R43 je dneska nějak vymyšlená, je nějak naplánovaná. To, že dneska pár spíš jedinců v městě Brně s ní s tou komunikací dělá to, co dělá, no, to je otázka, protože vidět to Brno snad není tak hloupé, to statutární město, my jim tímto řešením přivedeme tranzitní dopravu takřka do centra města. My jim to fukneme na Českou a potom přes Řečkovice a k části Medlánek nebo Královou Polenou. Já bych na část toho zodpověděl, že R43 tímhle není vůbec pochyňovaná, nebo trasa R43, a že tohle řeší problém Kuřiny. Řeší to obchvat Kuřiny. A bude záležet na občanech, jak se k tomu postaví, protože samozřejmě studie ještě není hotová, ale v okamžiku, kdy bude, tak s tím potom také začneme nějakým způsobem nakládat. Takže já bych to dovolil oddělit, že to není opravdu... V té souvislosti bude i R43, to není potřeba? Jak to, že to neřeší? Myslím, že to je ten obchod třeba tak jako tak, že jde jen o to, jestli jde. Že Kuřim obchvat potřebuje, jde o to, jestli je lepší pro Kuřim obchvat severní nebo jižní. Z toho, co tady říkal pán ohledně těch toků dopravy, je naprosto jasné, že severní obchvat to dopravy přes Kuřim snižuje jenom minimálně, čili že bychom stejně za pár let byli na horním stropu propustnosti silnic přes Kuřim, zatímco jižní obchvat, zdá se, sníží toky dopravy přes Kuřim alespoň v řádu několika desítek let. Pochopil jsem to dobře. Jo? Hlavně nespojíme to s R43, takže až tak těsně. Bez ohledu na to, kdy bude R43 dál, tak Kuřim nějaký obchvat potřebuje, ale to, co říkal pan starosta z Boskovic, je velmi zásadní a to opravdu ta časová následnost. Jestliže dojde k tomu, že na sever od nás se bude R43 stavět a dovede se do vzdálenosti řekněme 3 až 4 km od Kuřimy a tam se šoférům řekne a teď to zkuste přes Brno, kudy chcete a pak se napojte dál na dálnici, tak to zkusí přes tu Kuřim 90% z nich. To znamená, že v tom případě dojde ke kolapsu dopravnímu Kuřimy už v tom okamžiku dostavění a pro ty, kteří přežijí, už bude skoro jedno, který obchvat se postaví, protože to město, pokud by došlo k tomu, že 4-5 let to povede přes něj, se jeho infrastruktura zhroutí, přestane být solidním městem, dojde pravděpodobně k velkým změnám v sociálním složení obyvatelstva, kdy kdo bude moct utéct, tak uteče a tak dál a tak dál. Těžko někdo si bude říkat, že tady bude 5 let čekat, jestli se to nějak vyřeší. Čili pro nás je tady i ten časový horizont řešení nějakého obchvatu velice důležitý, ale opravdu od začátku tady bylo řečeno, že to přece nesouvisí s tím, jestli nakonec ta 43 bude moskovickou nebo mistickou variantou, že Kuřim ten obchvat potřebuje. A tady se řeší i propojení silnice R43 a 1/43, ano? Jistě. V podstatě ŘSD to požaduje tak jako tak, to znamená, bez ohledu na to, jestli to půjde do Bystrce nebo ne, tento propoj bude muset být realizovaný. A nyní se bavíme o tom, kudy ho budeme realizovat. To znamená, já bych toto nespojoval s tím, jestli R43 ano nebo ne. Si myslím, že to došlo k nedorozumění, k nepochopení. Já budu jenom rád, ale rozumíte, zase už po těch bohužel zkušenostech ze všech těch projednávání už bych možná i věřil, kdo všeho se toho bude chytat a bude to s tou E43 skoro bezprostředně spojovat. Ale to, víme, to byla glosa, to nebylo, že bych po někom něco chtěl. Z kolem 43, tak poslední stav, nevíme si to toho říkat, nebo jak je, že prostě já si musím dělat znovu napojení na Moravskou
Třebohu je zpochybňováno. Tak je zpochybňováno, ale tam je platný územní plán vyššího územního celku, že tam může ministerský úředník pochybňovat, co chce. Tam samospráva rozhodla a ten územní plán je platný, takže to jako... To bychom byli možná trošku nesložitě. Tady je samozřejmě v územním plánu severní obchod. Teď se teda zpracovala změna územního plánu, takže je šance. Ne, dělá se změna, dělá se nový územní plán. Do toho nového územního plánu už chce mít jasno. Proto, i proto byla zadána tato studie. Já bych zkusil jenom doplnit kolegy starostu z Boskovic. Pro nás, zmiňoval jste územní plán, pro nás bude naprosto stěžejní další postup v rámci dokončení a schválení krajského územního plánu, ZÚRky. A na ten pořád čekáme, dokud tohle nebude mít, nebudeme vědět, kudy R43 jako taková povede a budeme neustále nahrávat všem těm, kteří si vykládají textovou část starého územního plánu z roku 85 podle svého. Tak tlačme skutečně na to, aby ZÚRka už byla co nejdříve schválená, když už teda do té doby do posudku nemáme, a potom teda řešme alternativy, které si zařadí do svých územních plánů samospráva v Kuřimi a další, kteří tady tou jakousi alternativou se snaží řešit svý problémy, nikoliv celý rozsah R43. To chápu, ale nebudu ani takhle myšlené, jenom aby to byl v kontextu, rozumím. Já bych chtěl říct, že z pohledu našeho uvažování je výstavba obchvatu Kuřimi v podstatě, bez ohledu na to, která varianta bude vybrána, vyvolanou investicí související s výstavbou E43, protože jinak nelze vyřešit místní problém. Já bych jenom chtěl jako za tu koncepci jako říct za ŘSD, že my jsme připravovali tu 43 tak, že jsme počítali s tím severním obchvatem do dnešní jako doby, který měl v podstatě sloužit jenom pouze jako tak do té dočasné doby, než bude pokračování 43 dál směrem jako jižním. A potom už by nebylo potřeba vlastně v podstatě z hlediska té vazby severních přerozdělat tu dopravu mezi tou novou a stávající 43. Tady tato studie, která teda byla jako zadána, je podle mého názoru prostě o trošku něčem jiným, protože zřejmě prostě dvě tunelové trouby asi v délce 1,2 km by už asi se museli považovat zřejmě za něco definitivního, čili toto vnáší takový nějaký trošku jako nový koncepční moment tady do těchto věcí se všema těma návaznýma věcma, tak jak jsme to dneska jako slyšeli. Oproti tomu, že my jsme počítali, že poté pokračovat až 40 směrem na jih, tak ten severní obchvat by vlastně řešil jenom takový nějaký lokální místní vazby, jo, mezi třeba Boskovice, Hradčany, Tišnov a podobně. Takže já bych jenom chtěl říct, že ŘSD teda v současné době teda počká, až se dokončí tady tahle studie, která má sloužit jako podklad pro ZÚRku Jihomoravského kraje, co vlastně vzejde teda z toho projednávání té ZÚRky. Já jsem strašně rád, že to zaznělo, protože tím bylo tady z tohohle jasně vyšlo, že se neřeší vlastně obchvat Kuřimi. No, takže tímhle tím vlastně byla jasně daná odpověď, že proč se to dělá, to je opravdu obchvat Kuřimi. Já bych k tomu ještě ve formě doplnění, zavedení vlastní silnic a dálnic, já nevidím tak zcela úplně jasné, že příprava celého tahu R43 touto změnou nebude dotčena. Určitě tam vidím nějakou časovou souvislost, co se týče přípravných prací, respektive přípravy projektu jako takového. V současné době je nějaká územně plánovací dokumentace, v té je vedeno trasování, tak jak je navrženo. To, že jsou ty trasy zpochybňovány a čeká se na novou ZÚRku, to je skutečnost, to je fakt, ale zpochybnění jako ve formě výkřiku některých odpůrců není oficiální. Prostě to, co platí, platí. A to jsou dokumenty z roku 85 na úrovni dnešní ZÚRky, respektive stávající územní plán města Brna a hlavně tedy územní plány měst a obcí dotčených. Druhá věc je to, že v podstatě v nějaké fázi, dospělé fázi, jsou dokumentace EIA na všechny ty tři úseky do Kuřimi a z Kuřimi samozřejmě také. Jsou tam různé fáze přípravy v této oblasti. Ten prostřední úsek z Kuřimi do Svitávky
je, řekněme, nejpokročilejší v tom, že tam zatím ministerstvo životního prostředí